Firmu Vita Armor chválím od doby, co se objevila na trhu, ale tohle se jim opravdu povedlo. Já si myslím, že s tímhle nožem tak trošku trefili díru v trhu, protože nic takového mě ani nenapadá, kdo by něco takového dělal. Možná Cold Steel se svým leatherneckem je blízko, ale tam není tak výrazná ta industrialita. Možná některé bajonety by se k tomu přiblížily. Ale tady ještě taky rozhoduje to, že to je ocel D2. Rozměry to je prakticky stejný jako u běžného armádního kabaru, to znamená 12 palců kompletní dílka, jenom je trošku kratší čepel, 6,5 palce. Takže přidali na rukojeti. A je to takový pěkná kombinace armádního a survivalího, no, nože na přežití, já to slovo asi neřeknu, survival. Ta rukojeť mě trošku něco připomíná, ale to bude spíš asi z některých nožů, které už nejsou dostupné. Když možná Extrema Ratio dělá podobný rukojeti. Krásná čepel, ostrý zuby. Tady je Storms napsaný. Jediné, co bych jim trošku vyčetl, je ten název Expendable. Expendable, správně. Postradatelný, malinko si zahrávají. Malinko si se popularizují na úkor něčeho, s čím nemají nic společného. Ale je to obyčejný slovo, anglický asi dost často používaný, takže nepoužili třeba to v tom množném čísle, těžko říct. Ale tady jsou velmi, velmi jemný ty hranice. Ale za tenhle nůž bych jim ledacos odpustil, protože je fantastický. Kydexový pouzdro. Tohle není moc šikovný, to si je potřeba nějak upravit, abyste si to zavírání neuřízli. No, to zapínání mě pod kamerou prostě nejde. A to, co jsem si původně myslel, že byl ještě další závěs, že to přišlo takhle rozložený, tak je kapsička, která se dá přidělat takhle na to pouzdro. Zároveň se dá použít i jako pouzdro na zavírací nůž. Plně bez problému horizontálně umístit na opasek a normálně v tom nosit zavírací nůž. Třeba od téže firmy. Já to tam přidělávat nebudu, abych to zase mohl zabalit, jak to bylo. Ještě znova musím vzít do ruky toho krasavce s výrazným žlápkem na krev. To krásný full tank. Opravdu vypadá jednak dobře a jednak je velmi dobře použitelný. Taky se na něj čekalo hodně dlouho. Nebudu to tam dávat. Něco bych uříz, pak bych toho litoval. Takhle se aspoň můžete ještě kochat.